násobení číslem 4, strana 1, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle zadání vybarvěte kolečka, příklady zapište jako sčítání a násobení, který zápis je pro vás rychlejší a jednodušší. Pusíme se do práce. Začnu hnedka číst. Žáci vybarvovali kolečka. Eda vybarvil dvakrát čtyři kolečka. Potom tady koukám, jsou další děti. Hm, já to začnu hnedka dělat. Eda, dvakrát čtyři kolečka, jednou dvakrát. Co mám dělat dál? Jako sčítání přičtu, nebo spíš sečtu, dvě čtyřky. Čtyři plus čtyři rovná se osm. Dále na násobení čtyřky. Čtveřice dvě, dvakrát čtyři rovná se osm. Awesome. Fajn, Eda je hotový, Olga. Jo, tady Olga není. Musím dál. Ota, Olga, pozor, ho o tu nespletu, abych to dělal do správného řádku. Olga vybarvila sedmkrát čtyři kolečka. Tak jdeme na to. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, sedmkrát. Příklad na sčítání. Jednou, Dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, sedmkrát. Tak, a kolik pak to je? Sedmkrát čtyři. Víte to už někdo? Já ještě ne. Já si musím pomoci řadou. 4, 8, 12. 16, 20, 24, 28. Takže 7 x 3, 14, 4 rovná se 28. 7 x 4 rovná se 28. A tady na tom řádku můžu říct, co je jednoduší. Jednoduší je zapsat násobení než takhle dlouhý příklad na sčítání. Ale pozor, je rychlejší. Rychlejší je násobení jen tehdy, když znám z paměti ty výsledky. Pokud je neznám, a budu tam jenom si vymýšlet čísla, tak také klidně může být rychlejší, když si pěkně, pomalu počítám podle řady a dostanu se k správnému výsledku. Takže pozor. Tak, co dál? Radek vybarvil 3x4 kolečka, Radek jednou, dvakrát, třikrát. Příklad na sčítání. Jednou, dvakrát, třikrát rovná se 3 x 4, to vím, že je 12. Zkontroluj. 4 8 12. Výborně. Tak, rozumíte, co budete dělat? Prosím vás, poctivě si říkejte u sčítání ty řady. Lépe se to naučíte. Jasný? Tak si to budeme procvičit. Tady na to pexeso. Tak hra pro jednoho. Začneme od příkladu. 2 x 4, to je 4 plus 4, rovná se 8. 7 x 4, to si pamatuju, to je 28, to jsme tam měli před chvílí. Kde pak je 28? Tady. Tak, jedeme dál. 4 x 4, to si ještě nepamatuju, takže si pomůžu řadou. 4, 8, 12, 16. No, je to hnedka vedle, no já si to nepamatuju. 3 x 4, to bylo 12, tady. Výborně. A nebo to můžu vzít od výsledku. 40, to je 10x4. Určitě bych věděl 4, to je 1x4. No a dál to zatím nevím, takže jedu. 6x4. Je 6x4, 24, to už mě tam taky, to jsem si taky pamatoval. 9x4, tak to musím řadu. 4, 8, 12, 20. Ö, 16, 20, vidíte, zapomněl jsem. 24, 28, 32, 36. Tak, už to mám důkladně zapamatovat řadu. 5x4, 20. A 32, to je 8x4. Tak, fajn, ještě, že jsem neudělal žádnou chybu. No, takže ještě jednou řadu. 0, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Jasný, zapamatovat. A nebo si zapamatujte příklady se jejich výsledky.